rodiče nám řekli, ať si vybereme, co chceme dělat za sport, a brácha řekl, že chce hrát fotbal, tak jsem řekl, že půjdu s ním, a vlastně nás rodiče vzali sem na Libuš a tady to všechno začalo. Je to příjemné tady stát zase na tom hřišti, když jsem tady v 5 letech hrál vlastně. Já si myslím, že se nám dařilo, protože když jsme byli malí, tak jsme tady hráli i jakoby českou ligu jako, a ode mě vlastně chtěli, aby jsem dával góly, a to se mi v těch dětských letech jakoby dařilo, tak jsem byl za to šťastný a vlastně mě to posunulo tím, že jak jsem dával góly, tak jsem vlastně šel do Slávie a tam už jsem začínal jakoby svoji nějakou kariéru v 10 letech. Pamatuju si Jirku Havránka, ten teďko chytá vlastně za Bohemku, Dominika Rodingera, to taky samozřejmě brankář, a ten teďko je, myslím, na Slovensku někde. A si myslím, že by to i pro ten klub bylo dobrý, že tady ty hráči, co hrajou třeba teďko hodně vysoko, tak se sem vrátit, aby sem třeba natáhli další mladí hráče a nějaký děti a rodiče, aby věděli, že tady vlastně vyrostli nějaký jakoby fotbalisti, co hrajou třeba ligu. Tak já bych to asi doporučil každým rodičům, aby brali na nějaký takové fotbaly nebo hokej nebo takhle, protože je lepší, aby to dítě odmala něco dělalo, než aby sedělo doma u počítače a nudilo se a neměl žádný sport, pohyb a takhle. Byla to radost, když prostě se dostal do té Slávie, kde hrál, tady nám dával spoustu gólů. Zkoušel to v Plzni, navíc pak se dostal do té Dukly, kde prostě vždycky to člověku dělá radost, když ten hráč je svým způsobem úspěšný a hlavně, když tu ligu hraje. Takhle bychom chtěli tu mládež vést, aby se nám vždycky povedl prostě někdo, aby se dostal s tím fotbalem nahoru. Já jsem tady skoro pořád, no, když je volno. Ty kluci tady získají zkušenosti a teď už je tady i dobrý zázemí celkem. Určitě to je dobrá pro ty škola, pro ty malé kluky, a že se dostanou do toho kolektivu a jinak v tom životě třeba budou pendlovat a nebudou lítat po těch sídlištích a žádný drogy a tyhle ty věci. No.